Projdeme si složení naší současné party. Máme tady dvě postavy, co brzo umřou, a pak tady máme postavu, která by už nejradši dávno byla mrtvá. No a jako finále, dva kreteny, který všechny zachránějí z téhle časové osy. To je prostě vynikající. Každopádně zdravím u šestý části naší Let's Play série na hru Dragon Age Inquisition. Strašně moc díky za vaši úžasnou dosavadní podporu a jdeme najít Alexiuse a narvat mu ten jeho stupidní medailon do prdele. Teda počkej, my ho vlastně nejdřív potřebujeme na to, aby jsme se vrátili do naší časové osy. Takže by nebylo dobrý, kdyby ho tady Dorian musel tahat z jeho prdele, aby udělal to kouzlo zpátky. Tak jo, tak obráceně, nejdřív se vrátíme zpátky, pak mu ho narvem do prdele. Dobře, už jsem si v tom udělal pořádek, takže dobrý. Jo, tak, máme tady Apprentice Armor, to myslím, že všechno bude tak nějak pod to, co už tady Dorian dávno má, tu svoji zbroň, že jo, protože jsem mu, jo, já jsem mu dával tu 90, to je dobré, to je dobré. A jinak bych chtěl říct, že je mi jasný, že tahle série prostě jednoduše nesedla všem a pravděpodobně ani nesedne, protože se tady nezmění nic moc od těch prvních dílů, prostě jednoduše to bude furt na tom samém principu, akorát ta zápletka se rozjede, budou tam v sázce velké věci, budeme mít svoji ještě větší pevnost a takovýhle kravinky, ale prostě jednoduše se to nezmění ten základ té hratelnosti, takže pokud víte, že vás to nebaví už teď, tak vás to nebude bavit ani potom, to vám prostě jednoduše můžu říct. Moment, není tady něco? No to je všechno na moc velký levely, ty stávky, který jsem tady našel. No to je jedno. A takže bych jenom chtěl prostě říct, že pokud jste si sem přišli dát palec dolů, tak mně je to jedno, že jo, já tohle, dokud se na tohle dívá aspoň někdo, koho to baví, jakože já pevně věřím, že ano, protože ten počet palců nahoru je taky pěkně solidní u téhle série, za to jsem moc rád a děkuju, tak do té doby to furt má smysl. To znamená, že pokud vás baví Far Cry, tak si počkejte na Far Cry, ty videa vydávám dostatečně často na to, abyste minimálně každý druhý den měli další epizodu Far Cry 4, takže by vás to nemělo zase tolik srát. Mě momentálně třeba baví víc Dragon Age než Far Cry, protože je to novinka, je to RPGčko, na který jsem čekal hodně dlouho, protože takhle dobrý RPGčko si nepamatuju vážně nějakou dobu, nepočítám Dark Souls, protože to je spíš mlátička, ale a heleme se, tohle to by možná mohlo být lepší než to, co má Dorian, to by mohlo být určitě lepší, protože to je modrásek a no, jo jasně, takhle hezky ve žlutý, to by vypadat spíš jak nějaký mongolský mnich, ale no, ne, že jemu by to nesedlo, že? Tak ale kde je ten Alexius? Lower Royal Wing, to už zní něco jako, to je Royal Wing, to je královský křidelko z KFC. Ha, tady je ta velká party, výborně. Vypadá to, že jsme vážně natrefili na KFCčko. Jo, tady jsou ty Venatory a oni se tady mlátí ještě s těma démonama. To je teda docela divná situace, já bych spíš čekal, že no i když, ale teďko přemýšlím, jestli to dává smysl, nebo to nedává smysl. A taky přemýšlím, jestli náhodou jsem nenechal, nebo jestli jsem si nepřenastavoval obtížnost, protože mi to přijde nějak podivně jednoduchý. Casual? What the fuck? Kdo to sem kurva dal? Na normál do prdele, ano, chci to potvrdit. Já si říkám, že zabijím nějak strašně jednoduše, jako jasně. Nejsou na mým levelu, ale i tak to bylo nějaký zbytečně jednoduchý. Ty vole! Mně to přišlo divný, ale ty vole, já jsem si nedával casual, kurva. To já nevím, jestli ta hra má nějaký automatický nastavení, že když chcípnete, tak se vám sníží obtížnost. Jakože, když chcípnete, tak je vidět, že to nezvládáte, tak dostanete hezký casual do kolena. To je hovadina. A nebo jsem to tam, já nevím. Každopádně už je to na normál, takže dobrý. Už aspoň něco vydržej, cool. To jsem přesně chtěl. I když ono samozřejmě tadyhle ten požitek, je, myslím si, že jakožto na videu je to asi celkem jedno, na jakou obtížnost to je, protože když bych to hrál na tu casual, tak bych to aspoň měl rychleji projetý ty bitky a prostě jednoduše bychom se posunuli rychleji dál. Protože si dokážu představit, že tadyhle ten masakr, v tom se nevyznám pořádně ani já sám, co se tady kurva děje, na to, že ještě na tom videu to musí vypadat opravdu vždycky fascinující úplně. Ale tak, zavřeme skurvený rift, za to ani nedostaneme žádnou odměnu, ale tak zavřeme ho, no. Myslím, že to tady je. Jo, jasně.
Throne Room, ta je tamhle, jenže tam je mechanismus, který se otevře, až když sebereme 5 liriových odštěpků. To je pravda. Poison Weapons, to potom možná si vezmu, to je docela dobrá abilitka. Ta je v tom rougovském stromu, tam jak je stejně jako je stealth a podobně, tak tady si můžete otrávit zbraně a ono to vždycky, ono to dá, funguje to jako dotka. Damage prostě hezky krásně po nějakou dobu, že si dáte jednoduše, nebyli jsme tady, jet na zbraně a funguje to fakt docela dobře. Já bych nechtěl jít někam, kde už jsme byli, ale ne, tady to vypadá, že to je neodhalený na mapce. Ty mapky jsou super tady v Inquisition. Musím říct, že co si pamatuju, tak byly hodně přehledný a dobrý už i v prvním Dragon Age. Dvojku si nevybavuju tolik, protože dvojku jsem dohrál jenom jednou. A spíš jsem to jako tak nějak víceméně, neříkám proběhnul, ale... Aha. Je oni tady něco jako, oni se modlej nebo jsou v nějaký stázi nebo co, takže my tady můžeme v pohodě kuchnout nejdřív tady toho vrchního mága. Pokud samozřejmě se zase nenaportuje někam do hajzlu. Ale když ho takhle rozmasakru... No, ještě furt se teleportoval, ale už, no, už má na mále a už nemá na mále, už prdí do hlíny. Ty vole, ten oheň se vážně vyplatí, o tomhle s tom přesně mluvím, to je ta situace, kdy tadyhle ten parkant, tady Iron Bull se rozmáhne tím mečem a dokáže trefit třeba 3-4 chlápky naráz, jo. Ještě k tomu, když udělá jasně pořádnou pecku do země s dalšíma plamenama, protože plamenů není nikdy dost, tak to potom je vynikající, jak to... Jak to krásně vypadá, že to je destrukce, bordel a nekontrolovaný chaos, ale všichni tady mají svoji roli a dohromady to stvoří takovýhle nádherný tanec smrti. Tak, jo, máme tady tu... Jo, oni to vždycky budou mít ty Lunge and Slash, to je abilitka, kterou má Cassandra. Má vůbec nějaký prsteny, má jenom jeden, tak jí zrovna dáme i ten druhej, počkej, Accessories a Lunge and Slash, to je... To určitě to používá hodně, protože to jsem jí vylepšoval, co si pamatuju. Shield Bash, jasně. A Lunge and Slash, to je tenhle ten. To je, jak do někoho naběhne a zrovna ho kuchne. A čím větší vzdálenost, tím větší poškození to dá, to jsem jí odemknu. Tak to se jí bude hodit, ještě k tomu dalších 30% navrch. Tak, co pak tu máme ještě hezkýho? Samozřejmě musíme probrat všechen. Loot One-Sided Blade, Free Army Battle, Damage, ale to nebude tak dobrý. A máme ten ještě furt svůj poskládaný, vyrobený to Dual Spike Blade. To zní taky docela dobře. To bych se na to pak mohl podívat samozřejmě v táboře a zkusit tam hodit nějaký ty svoje vlastní rudy a podívat se, kolik by z toho vypadlo DPS. Mohlo by to být celkem hodně pěkný. Enchanted Charging Bull. Charging Bull zní něco jako, co by asi mohl používat Iron Bull. Ale nevím, jestli má teď momentálně tu abilitu. Ten tady má Mighty Blow, Whirlwind, Edge Tech, Block and Pummel Strike. Dal jsem mu ten prsten na ten Pummel Strike, kurva? Protože... Jo, má ho tady. Tak se ještě mrkneme. Charging Bull. Já nevím, kde je Charging Bull abilita, ale... Ještě Warhorn dokonce taky. Já mu zkusím dát to Charging Bull a já se podívám, jaká to teda je abilita, abych se v tom vyznal, sorry. Že tady teďko na chvilku to jenom přeruším. No nebude to asi ani jedna z těch, že ne, protože to jsme koukali. Takže jestli Charging Bull by měl být někde... Ne. Tady je Warhorn. Ten je až takhle dole, k tomu by... Není náhodou Charging... Tady je Charging Bull, to má Cassandra, kurňa. Že jo? Cassandra, ta ho tady má přímo, jo, ne, ona ho nemá, nemá ho ještě odemknutou tu abilitku, ale myslím, že bych jí to stejně brzo mohl odemknout. Já mám tyhle dvě boční, ten Charging Bull je tady. No, tak ten prsten nechám, protože Cassandra už má dva a ten Shield Bash a ten Lunge and Strike bude lepší než ten Charging Bull. Když tak bych jí to potom prohodil. Velmi spochybnitelný vkus na výzdobu, jo? chvatná hláška do Riene, to si teda zaskóroval. Tak, tady další zmrdí, že ano? For higher ground, jo, dobře. A já tady budu moct skočit přímo na něj. Ha! Totálně ze stealthu. Teda ze stealthu, samozřejmě. Můj stealth, a ne výslovnost Machfrey. Tak. Do prdele, tyhle z ty jeho výbušný pastičky, co on si vždycky hodí na podlahu. Oh, tady je ta velká banda. Hoši, já vám tady udělám trošku Whirlwindu asi, za chvíli, teda Whirlwindu, to má Warrior, ale... Já mám ty svoje, tyhle z ty točičky a ještě k tomu, když to zakombím, no to je potom paráda. Ale musím říct, že ta moje nová díčka, ta červená, co má přes 200 DPS, ta je fakt suprová, protože to teda tady dává nádherný poškození.
Ještě k tomu svítí, to je nejdůležitější, že ano. Jakmile něco svítí, tak víte, že je to epický. Speciálně pokud to je ještě v barvách sickýho lightsaberu. Tak nějaký další luk nebudu potřebovat, protože když už mám nějakýho lukostřelce, tak je to Varejk a ten má svoji kuši, to bych jako mohl bych si samozřejmě udělat ještě nějakýho Roguna, nebo i sebe přecvičit na to, abych to, čekej, Cassandra má level up? Jsem si nevšiml, kurva. Jo, ono už je 9. level, oni teď půjdou všichni na 9 postupně, že? Dorian, Iron Bull, ty to teprve čeká za chvíli. Tak, Cassandra, jsem jí chtěl dát lepší ten shield bash, protože ten bude supervej, zvlášť proti, bonusový damage proti guard. Jo, to se někdo ptal, co je vlastně tohle, ty šedý rámečky, takhle, to mají vždycky tankové a podobně, to je právě ten guard, to je taková jakože přídavný zdraví, díky tomu, že mají štít a zbroje a takovýhle ability, tak tohle je takový zlepšení kvůli na to právě, no. Nazdárek hoši, ty jsi tady takhle sám, to je podezřelé, ale tak mě to nevadí, že, dostaneš tady pořádný nájeb, ohoho, ten odlítnul nádherně, jak jsem ho rozsekal, to šlo krásně, tak tady to, já jsem si říkal, že oni tady jsou vedle, že to půjde prorazit, tak Cassandro, za chvíli zase rozkopneš svojí hnátou, jo, ono to jde prorazit s obou stran, ještě lepší, no, tím pádem máme 4, to je hodně pěkný. To je ale ovšem hodně pěkný, Iron Bulle. Dost možná pro tebe mám novou věcičku. Moment, teďka nepotřebujeme boj. Proč mi nejde inventář do hajzlu? On většinou inventář nefunguje, když jsme v boji, ale já jsem ještě nepřišel s nikým bojovat. Ach, dobře, no, tak to nejdřív rozrazíme. A teď se teprve, teďko tady jenom pokosíme tyhle ty ubohý parchanty. No, vyjde. Tak jo, dobrý. Iron Bull, tomu zbývá 700 zkušeností, ten tam za chvíli bude. Super, tak podíváme se na to, protože to vypadalo nějakou... No, teďko tohle je ten meč, který jsem dostal za to, že jsem obětoval ty Blood Lotus u toho jezera, jak jsem říkal. Myslím, že v nějaký části Jack Blood... Ale tohle to zní vodoslíp. Sice mi to tady vezme plus 3 Strength a 4 Willpower, ale bude to určitě lepší. A co ty Avar, Raider, Greatsword? Jo, ty jsou lepší, jasně, na tom 9. levelu. Tak zatím mu dáme tuhle tu sekerku a jakmile dostane level 9, což bude za chvilku, tak Iron Bull dostane i svoji novou dvouručku. Tomu říkáme hezky krásný měnění výbavy, každý level, tak to má vypadat. Jenomže kdyby na to byly furt možnosti. Tak ještě prokopneme tu druhou stěnu, ať se mrknem. Tuky ťok! Tady jsem vy skurvy syni, nak nak. O, vinný sklípek, to jsme to prokopli na správnou lokaci. Co pak je tady hezkýho? Kapitánský meč, který stojí za hovno. Nemůžeme tady to odbouchnout, jeden soudeček a dát si trošku pozbuzujícího nápoje. Jo, tady to jde takhle ještě otevřít skrze paklíš. Na to se repes, já mám svoje vlastní metody otevírání, když hraju za Iron Balla. Tak, tím pádem to jsme to měli, ale močkej moment, semhle s tím se podíváme. Dorian dostal level up? Ne. Ono to občas bliká ty portréty, mě to pak zmátne ta šipečka, kdy tam je a kdy tam kurva není. Tak co tady ještě? Teď jsem byl nebo ne? Ne, nebyl. No, když jsem to musel odemknout, tak to asi dává smysl, že jsem tady nebyl, mě spíš šlo to, jestli z druhé strany náhodou jsem nešel kolem. Tamhle vidím zase supply, tak se dohýlíme. Výborně, vezmeme si tady další sweet sweet potions, estusky. Tak, vypadneme teďko tudyma, a kde je ten poslední mage? Někde... Tohle to je ta trůní místnost, tady jsme nebyli ještě, ale tam se myslím nedá jít, tam to je zabarikádovaný, nebo ne? Já myslím, že jo. Ale ten poslední někde bude... Ty vole, tamhle někde musí být, tam je ještě místnost přímo takhle naproti, jo. Doufám teda, možná tam teďko půjdu a nikdo tam nebude a já budu vypadat jako čurák, který dorazí na míst, že dostane adresu a pojď se podívat na party a pak zjistí, že tam nikdo ve skutečnosti není. Tady jsem tutově nebyl, tady to je... další čtivo, to je hezké. Tak, tím pádem, jo, dokonce tadyhle to se ani... Jo, to je schematic, Master of Weaver Blade. To zní dobře, to zní jako nějaká pořádná čepel. Rift tore apart all of Southern Thedas, starting here. But whether that's his doing or the breach, who can say? To je celkem brutální. Já dámhle. Takže ten Rift roztrhal celý jižní Thedas, jo. Ho, to je dobré, no. Teda, to samozřejmě není dobrý, ale... Jakože ironicky, a tady jsou ty poslední mamrdí. Kde je mage?
Jo, tak to nevyšlo úplně přesně, ale moment, já si tady jenom aktivuju svůj stealth. Tak, teďko budu takový neviditelný malý hajzl. Zdravíčko! Ty krások, takový kritikál za 5 kill, čo děláš si prdel. To bylo delikátní. Tady zase ten tady utíká už úplně totálně, ví co ho čeká. Pořádná rozsekávka, ano. On ho to ještě odhodíš, se to nakombí potom, to je super. Tak. Vyřízený biznis, za tyhle ty casuály nedostávám pořádný zkušenosti. On to je 7. level, no, ona tahle sa hlavní mise je 4 až 7 level. To je moje chyba, že jsem to trošku s tím volným průzkumem přehnal, no, za to se omluvuju. V příští hlavní misi už to pak potom bude trošku drsnější určitě. Tam už je to potom, no, tam už je to pak na vyšší levely a takhle. Ono se to vždycky stupňuje, no. Jo, máme všechny? Máme všechny. Je čas na konfrontaci s Alexiusem, už se nemůžu dočkat. Tak pojď ty hajzle, ty vole. Připrav si už ten svůj amulet. Budeš ho tahat od někud. Ještě, že máš šňůrku, ti ho tam zasunu potom a... Ne, vlastně ne, nejdřív potřebujeme, aby Dorian s ním udělal to, co potřebujeme. Pak teprve mu ho dáme. Mu s něj udělám anální kolík na špagátě. Tuk, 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 červený lirium, výborně, otevře nám tu cestu. Tady je ten buzík. I was worried I'd have to search the whole castle for you, Alexius. There's no longer anywhere to run. I knew you would appear again. Not that it would be now, but I knew I hadn't destroyed you. My final failure. Was it worth it? Everything you did to the world, to yourself. It doesn't matter now. All we can do is wait for the end. I'll admit, I expected a bit more fight out of you. Alas, I am not the foe you remember. All that I fought for, all that I betrayed, and what have I wrought? Ruin and death, that is nothing else. The Elder One comes for me, for you. For us all. Felix. That's Felix. Make his breath, Alexius. What have you done? He would have died, Dorian. I saved him. Please, don't hurt my son. I'll do anything you ask. Hand over the amulet, and we let him go. Let him go, and I swear you'll get what you want. I won the world back. No! No! Ah, god fucking damn it, Leliano. No, teda teď už vážně tuplem doufám, že se vrátíme zpátky, protože tady to jde od 10 k 5. Na boss fight koukám, no dobře no. Tak uvidíme, co Alexius dokáže tady starý páprda ještě vytáhnout. Vzal si pěknou hůl, pravděpodobně, no tak ten si toho tady moc nenamagičuje, jsme ho tady dobře zmáčkli teda. Co děláš ty parchante? Au, odhazovačka, to je hezký. A teleportačka, ještě lepší. Co to děláš ty zmrde? Ty vole, on si vyvolává Rift, seriously? No tak dobře no, tak asi hádám, že nejdřív se budeme muset postarat o Rift, dřív než zase půjdeme likvidovat toho parchanta. Ještě dámhle jedna bludíčka, Leliano, jestli by si mohla s tím svým bludíkem. Já? To je super, no, až na to, že toho moc teda neděláš, jakož to poškozí. Už? Můžem to zavřít? Super. Tak pojď, staříku, čeká tě rekt. Aha! Cože? To si děláš, kozy. Dorie, ne? Třebu zvednout, dělej, pojď. Pojď mě pošimrat knírem, ty vole, rychle, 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 rychle. Musím tady trošku schopit, jsem ani nestihl vypít elixírek, mě dobře zrekoval. Hajzl jeden, tak, elixír sem. Můžeme pokračovat v krasojízdě. Teda až na to, že nemám teďko stamin. Ale to se dá vyřešit, že? Kde zase je ten hajzl? No ale ne. Říkej mi, že jdeš zase na další rift, i když no, to by ti bylo podobný. Jo, už mě zase odhodil, teď se nateleportuje sem, nebo no, dokonce tamhle teďko.
To je super, tak já ti to tady takhle pokud možno skurvím hned ze začátku. My jsme to měli ještě lepší. Vy děvky! Jak já ty skurvený shady nesnáším. Ještě, že tyhle jdou dolů nádherně. Bez jakýchkoliv komplikací. Tak, zavřeme riftík. Cože, to ještě někdo žije? Aha. Sorry. Ty parkante, ty mě prostě nemůžeš nechat. To já jenom... Tak, výborně, teď to můžeme zavřít, dělej. No, konečně. Alexiusi, už ti to tíká. Něco tohle z toho bouchne, tak se na tebe snesu, že se z toho posereš. Pojď, baby. No dělej, už ti moc nezbývá životu, to máš takovou slabou třetínku, ani ne. Ty seš hajzl. Pokaždý, co na něj naskočím, tak on udělá tenhle výbuch, který mě tady málem zabije. Dobře, výborně, Iron Bull, hezky ho tam přizemnil. Jsem nějaký celý zpomalený. Tak, trošku kombíčka. Takovejhle průlet. No, ten dostává. Ten dostává Twin Fangs. A seš dole, hajzle. Můžem ho lootnout? Ne. Ale něco jsme dostali, super. He lost Felix long ago. Didn't even notice. Oh, Alexius. This Alexius was too far gone. But the Alexius in our time might still be reasoned with. I suppose that's true. This is the same amulet he used before. I think it's the same one we made in Minrathus. That's a relief. Give me an hour to work out the spell he used, and I should be able to reopen the rift. An hour? That's impossible! You must go now! The Eldor. Was wondering when he'd show. We'll head out front. Keep them off your tail. We'll make this count. The only way we live is if this day never comes. Cast your spell. You have as much time as I have arrows. Though darkness closes, I am shielded by flame. Andraste, guide me. Maker, take me to your side. You move, and we all die! You'll have to do better than that. Put aside all claim to Redcliffe, and we let you live. You won. There is no point extending this charade. Felix. It's going to be all right, Father. You'll die. Everyone dies. Well, I'm glad that's over with. Grand Enchanter, we'd like to discuss your abuse of our hospitality. Your Majesties, when we offered the Mage's Sanctuary, we did not give them the right to drive our people from their homes. King Alistair, Queen Honora, I assure you, we never intended... In light of your actions, good intentions are no longer enough. You and your followers have worn out your welcome.
Leave Ferelden, or we'll be forced to make you leave. But we have hundreds who need protection. Where will we go? Král Alistar! No ne, koho pak to tady máme, mýho tanka z Dragon Age 1? No, vlastně ono, on se z něj stane král, nebo teda záleží na vašem rozhodnutí, ale může se z něj stát král spolu tady s královnou Anorou. No, myslím si, že tak jsem to udělal v prvním Dragon Age. Nejdeš, no možná trošku jinak, ale myslím, že jo, s Alistara jsem měl krále, takže je super ho znova vidět, ačkoliv on neví, že to jsem já, protože tohle to nejsem ani já prakticky v té hře. The Inquisition might be willing to take in the mages. And what are the terms of this arrangement? Hopefully better than what Alexius gave you. The Inquisition is better than that, yes? I suggest conscripting them. They've proven what they'll do given too much freedom. It seems we have little choice but to accept whatever you offer. Ah. A tady vlastně buď můžeme je vzít jakožto vězně, nebo jakožto spojence, takže tady to máte, že je prostě jednoduše upíšeme k tomu, aby nám sloužili, a tohle to je, že jim, nabídneme vlastně plný spojenectví. Když jim řekneme, že budeme spojenci, tak ty mágové jsou nebezpečný, Cassandra nebude souhlasit, někdo další určitě ještě nebude souhlasit, ale když z nich uděláme vězně, tak určitě nebude souhlasit Solas a pravděpodobně ani Dorian, nejsem si jistý. Ale já bych nechtěl nikoho tady věznit, takže je vezmeme jakožto spojence, ať si o tom ostatní myslej, co chtějí. We would be honored to have you fight as allies at the Inquisition's side. We'll discuss this later. I'll pray that the rest of the Inquisition honors your promise then. The breach threatens all of Thedas. We cannot afford to be divided now. We can't fight it without you. Any chance of success requires your full support. It's a generous offer. I doubt you're going to get a better one from us. We accept. It would be madness not to. I will gather my people and ready them for the journey to Haven. The breach will be closed. You will not regret giving us this chance. It's not a matter for debate. There will be abominations among the mages, and we must be prepared. If we rescind the offer of an alliance, it makes the Inquisition appear incompetent at best, tyrannical at worst. What were you thinking, turning mages loose with no oversight? The veil is torn open. They're not monsters. They're people, and they deserve the same respect as anyone else. This is not about respect. Even the strongest mages can be overcome by demons in conditions like these. You were there, Seeker. Why didn't you intervene? While I may not completely agree with the decision, I support it. The sole point of the Herald's mission was to gain the mages' aid, and that was accomplished. The voice of pragmatism speaks. And here I was, just starting to enjoy the circular arguments. Closing the breach is all that matters. The longer the breach is open, the more damage it does. We should head there as soon as possible. Agreed. We should look into the things you saw in this dark future. The assassination of Empress Selene. A demon army. Sounds like something a Tevinter cult might do. Orlais falls, the Imperium rises. Chaos for everyone. One battle at a time. It's going to take time to organize our troops and the mage recruits. Let's take this to the war room. Join us. None of this means anything without your mark, after all. Thank you. I'd be honored to help with the plan. Meet us there when you're ready. I'll skip the war council, but I would like to see this breach up close, if you don't mind. Then you're staying? Oh, didn't I mention? The south is so charming and rustic. I adore it to little pieces. There's no one I'd rather be stranded in time with, future or present. Excellent choice. But let's not get stranded again anytime soon, yes? I'll begin preparations to march on the summit. Make a willing, the mages will be enough to grant us victory. Super.
Máme mágy na naší straně, teďko tady potřebujeme jenom jednu sílu, takže to určitě nebude žádný super extra těžký úkol. A máme v podstatě se znova vypravit k té velký breach na obloze a spolu s mágama, teďko se sílou těch mágů, se pokusit jí znova zavřít. Vsadím se, že se určitě nic špatného nestane. Nicméně, ještě než na to půjdem, protože to spustí, jak říkám, lavinu sraček, tak nejdřív bych chtěl pravděpodobně... To si necháme na příští čas, ale nejdřív jsem říkal, že ještě chci ukázat ten peckovní ten vedlejší úkol v té lokaci, který je úplně super. Takže ještě dneska stihneme se tam aspoň porozhlídnout a v příští epizodě bychom to kompletně dořízli, tu lokaci. My máme zase nějaký ten perčík, jo. More potion, to asi myslím si, že nebude potřeba. History knowledge, jo, to je za, dostaneme 50% zkušeností za každý další ten kodex, který najdeme, proč by ne. A tak, tady máme zase nějaký ty misečky, já jsem vlastně pracoval teďko jenom ve Ferelden, tady budeme mít určitě něco. Report ready, goldíky, fuck je, yeah, aspoň něco. Lifeford amulet, vynikající, a ještě tady jsem někde byl, že? Kurňa, nebo jsem nikoho neposlal ještě? Myslím jako... Ha? Já myslím, že jsem poslal všechny tři agenty. Ne, já jsem vlastně jednoho poslal i na to, aby jsme prozkoumali tu vedlejší misi, protože tady nic nemám, že ne? Ne. No dobře, tak, rozdělíme tady zase, potřebuji někoho, kdo půjde semhle, komu to zabere nejmíň Kalenovi, tak ať tam vypadne Kalen. Tady Warwick, to jsme splnili Warwicka, a tady můžeme, jo, improved stability, tak tam hodíme takhle Josefínu, a ještě tady můžeme, tady Secrets of Andraste. Počkej moment, to můžeme na to jet ještě jednou, jo, tak tam hodíme zase Lelianu, to se v tomhle tom vyžívá, tak proč by ne? A my teda půjdeme semhle. Na ty ztracený vojáky. Tam je to vážně pecka, takže Dorian, to je můj novej mák, Cassandra samozřejmě a Iron Bull. Jap, to je moje současná nová skupinka. Death metalová samozřejmě. Thank you for coming. Maybe you can solve this mess. Our missing patrols are being held hostage by Avar, barbarians from the mountains. What are they doing in a bog? That's the thing. Their leader, he wants them to fight you. Because you're the Herald of Andraste. Should I autograph something for him before he tries to behead me? They think readings for the weak. You know, scholars, lowlanders, or legion peasants. Getting to our troops won't be easy. You'll have to fight your way through undead. Wait, you're not squeamish about undead, are you? They're not on the list of my favorite monsters. You'll want to stay out of the water, then. The Avar are holed up in the castle on the other side of the Fallow Mire. Maker willing, the Inquisition's people are still alive. Hu. Tohle je nádherný, šarmantní místo, musím říct. A tohle, tady ten Mayer, tahle oblast, je těžce epická, musím říct. Moment, já si tady jenom vezmu Requisition, protože tady to určitě bude na něco, na nějaký místní zdroj. What is it? Samozřejmě, že ano. Summerstone, jo, ten tady bejvá, Blue Vitriol, to se tady taky najde. Tahle lokace je úplně peckovní kvůli tomu, protože a jelikož, není to zase tak velký, ale trvá to, než to proběhnete až úplně nakonec, kde jsou vlastně ty vojáci, ty inkvizice uvězněný. Vlastně uvěznili takový kmen Avarů, což jsou, myslím, že už jsme, nevím, jestli jsme je potkali, pravděpodobně ne, ale je to ta dvouručka, kterou bych teďko chtěl dát. Jo, vlastně Iron Bull už teďko dostal lever, teda level. 75, teďko dostáváme místo 50. Jej, zkušenosti navíc. A vlastně oni tady ty naše jednotky zajali, protože ten velitel těch Avarů, těch banditů, nebo teda spíš těch barbarů, protože to jsou barbaři vlastně z hor, tak on chce, abych si s ním dal duel. On vlastně s náma chce bojovat kvůli tomu, že já jsem ta Herald of Andraste, mám vlastně po sílu uzavírat ty rifty a celkově jsem prostě slavná osoba tady teďko v celém Ferelenu a Orlé. A nemrtvý, vynikající. Problém s touhle s tou misí je takovej, že jakmile tady vlezete do vody, tak je to celkem velký průser kvůli tomu, že se tady objeví nemrtví.
A vyobjeví se jich fakt hodně a tím, jak jdete vždycky zabít ty další, protože vždycky z té vody vylezají lukostřelci, tak vy, jak jdete zabít toho dalšího lukostřelce, který vás snajpruje, tak vylezou zase další z té vody a takhle prostě je to nekonečný souboj. Takže tady je nejdůležitější se vyhnout té vodě a proběhnout to tak nějak celý po té cestičce, která je lemovaná ještě dalšíma věcma. A vůbec celkově se mi strašně líbí ta atmosféra tady, je to tady takový tmavý, hlavně tady prší a není nic lepšího než takováhle nádherná deštivá noc, to jako vážně, navíc v tom Dragon Age z té... Dragon Age Inquisition běží na Frostbite engineu, jako třeba běží Battlefield, takže ta grafika je tady fakt krásná, když se takhle podíváte, kudy my budeme muset běžet. Je to tady pecka. Ale já se nejdřív rozdělím tady, když máme nějaký ty body. Je super, že mám tady teďko Doriana, který má ohnivou magii, protože to se bude hodně hodit na upalování těch skurvisinů teďko. Já si tady zlepším, aby hořeli trošku díl, to se vždycky hodí. A nemáme něco pro Doriana, nějakou tu hůl, když už jsme ho dostali na ten level 9. Já vím, že jsem tady Magnetic Staff. To zní dobře. A ještě k tomu plus 9 willpower. Fuck je, yeah, to berem Doriane. To se ti bude hodně hodit. Tady je sice ještě tahle Staff of Stasis, co padla z toho. To bude možná lepší, když... tady bude asi lepší elektrická. Tohle bylo z toho Alexiuse, ale ta je sice pěkná, fialová, ale má stejný DPS a ten willpower se bude hodit o dost víc. Jakož na mága určitě. Kassandra už byla předtím level 9, že jo? A nemám na ní... Já na ní možná mám sekerku, já nevím, jestli byla na level 9 nebo na nějaký vyšší. Jo, ta Mercenary Hatchet, jo, tak ta je na level 9, super, takže nová sekirka tady. A... jinak myslím, že nic jiného pro ní, bingo, a samozřejmě Iron Ball. Iron Ballovi dáme... ty obouruční skilly už tady má takhle dobře vymajstřený, až tady z toho mi ještě chybí. Síla, jasně, zvýšený Whirlwind, ten Mighty Blow je cool. Ten Mighty Blow, jak ho úplně zamáčkne do země, tak to trošku vylepšíme a dáme mu tu novou dvouručku. Yeah. No, teď už to bude vypadat k světu, že jo, ty parchante. No, tak ta je solidní. To bude dobrý. A armor, myslím si, že na něj žádný nemám. To jsme kupovali ten novej a... jinak tady tohle to tady v podstatě Belt of Bleeding. Proč by ne? Ale on už má jeden. To má na životy? Ne, na potionky. Ale na potionky to je zrovna docela na hovno. Tady Life Ward Amulet. A ten Belt of Bleeding bude asi lepší. No, tak jo. Tohle bude celkem dlouhá cesta, ale myslím, že bych ji mohl zvládnout během příští epizody. To proběhnout celý. Protože tady není moc vedlejších úkolů, tady to je v podstatě na to jedno proběhnutí, to stihnete tak nějak skoro všechno. Pokud teda po cestě, ono vlastně tam je jakoby vedlejší úkol a ten se dá zvládnout v pohodě po cestě. Vám ho hnedka ukážu, protože tamhle už je. Tady ještě by měl být jeden kolega, tadyhle to neotevřem, to je zablokovaný z téhle strany, tady někde musí být vstup, ale nevím jestli není... Aha, tak to tady není vůbec jakože... To ale moment, jo, nešlo by náhodou... Já si myslím, že tohle to jde vyklidit. Aha, tak ne. Já totiž jsem si myslel, že ty bedny... Jo, jdou zničit. Dobrý, tak to jo. Super, jenom na to potřebujeme vždycky někoho opravdu silného, takže Iron Bull je taková naše vytvářečka alternativních cest, ať už prorazí, stěnu nebo rozseká bedny. A co zase to tady je, kurva? Ježišmarja, tady ty vole, pan domácí se nasral, že mu tady lezeme do příbytku. Sakra jsem do něj chtěl udělat ten super silný útok, ale... A Ring Velvet, dobře, zase nějaký nový ty, nový věci na výrobu tady v této oblasti samozřejmě. A mně se ten Iron Bull hrozně líbí, jak je to takový parchant goobrovskej. Tak, tamhle je ta první svatyně, jenom se k ní musíme dostat a nesmíme, a tady jsou ty Blood Lotus všude. A někde tady je i Summerstone různě. Se dá vytěžit, tak. Tady jsou všude mrtvolky, takže do vody bych teďko vážně nechtěl jít, protože by to způsobilo menší shitfest, ale potřebuju nejdřív semhle. Jo, beacon. Tady máme teda Beacons in the Dark, vedlejší misi a musíme rozsvítit 4 tyhle ty věcičky. Akorát, že to nebude úplně tak jednoduchý, protože my sice rozsvítíme, vezmeme si Veilfire. Akorát, že to přiláká... Přiláká to všechny undeady tady v okolí, který my musíme vyklidit teďko, takže proprde. A ještě vždycky na druhé straně je runa toho Veilfireu. Takže takhle vlastně zapálíme a vyklidíme, plus ještě odhalíme všechny ty sloupy a budeme všichni spokojení. No já vím, že to funguje jako Area of Effect, proto to chci použít. To ty ale hořej krásně! Kurva ten Dorian, ten to tady vážně dává na tohleto. Já jsem si říkal, že ten plamen tady, jakmile to je vlhká oblast, jakože super vlhká, tak právě se tady bude hodně hodit právě tohleto, ty ohnivý kouzla, který
kterýma tady právě zásobuju Doriena, to si fakt bude pecka. Sice k tomu mám elektrický útoky, ale tak je dobrý mít tady tu variabilitu. Zkušenosti jsou tady lepší, protože tady ty levely jsou trošku větší, což je super. Tak, počkej moment, ty máš být mrtvej, kámo. Aha, ty tady jen tak jako stojíš, dobře, stojící mrtvá, ok, to je v pořádku. Dobře, to máme teda první ze čtyř a další normálně pokračují tady po té cestě, už to máme i označený, super. Tady ještě to je v pohodě, tady ty mosty jsou celkem nerozbořený, takže tady se to dá projít celkem ještě celkem v pohodě, moment. Tady je ten Blue Vitriol, který potřebujeme na tu Requisition, ten Summerstone tady pak taky někde bejvá, ten je trošku zácnější. Ale tenhle Blue Vitriol je dobrý, že ho tady je hodně spolu s tím Summerstonem a je to kvalitní základ na výrobu. Debilní bludičky mě tady sice vedou. Mohl bych skočit do té vody a není to vůbec špatný na farmení. Pokud na to máte level, abyste to zvládli, tak tady můžete skočit do vody a těch nemrtvých je tady v podstatě neomezená zásoba v té vodě. Tam prostě stačí jít, šplouchat si tam hezky a budou na vás vylejzat pěkně nasraný a bude jich tam fakt hodně. Knížečka, to je hezké. Windris je tady. Jo, to je ještě druhý vedlejší úkol, že musíme najít jakýhosi mága, který je jaksi zmutovaný. To je taky nádherný, ale nenašel jsem ho, takže možná, že budeme mít větší štěstí teďko. Tak, pojď sem, Parchante, potřebuji zase tady trošku energizovat. Výborně, tady Wildfire. Vem ho, vole. Já to tady chci najít tu runu, abych na ní potom nezapomněl, tak. Druhá runa, výborně, za to pak dostaneme celkem tučnej exp. Jenom za to, že tady takhle se sbíráme ty runy, takže se to vyplatí. O, level 9, a dokonce jakože miniboss. Miniboss. Kapitán. Tak nějak by se tomu dalo říkat. Tak, kombíčko, pěkný. Doriene, to jsem zrovna potřeboval, aby si udělal. Zapálit pořádně toho gigantického smrda, jinak mu to dává. Jinak hoří ten hajzl. Co ty tady hnusáku, budeš nás odstřelovat, tak pojď. Ty vole, proč musí furt... Já tady dostanu maximálně takhle otravu ještě kvůli tomu, super. Máme druhý beacon, to jde líp než jsem čekal. To jde dost líp než jsem čekal. Takže to máme 2 ze 4. Tak to jo, no, tak to v té příští epizodě určitě stihneme doběhnout do konce. Oni tam mají pak hezky krásně celou pevnost a vůbec je to prostě náramný uvítání. Tady by měl být někde tábor. Jo, tady je hnedka kemp, super. Tak tam zaběhnu, obsadíme si kemp, abych si to tam mohl uložit a všechno. A budeme moc zrovna tam zapíchnout tu dnešní epizodu. To krásně vyšlo, kurva. To se mi líbí. Začínám se do toho dostávat, do toho Dragon Age Inquisition, i co se týče toho nahrávání. Ty epizody krásně odsejpají, ono, já točím u Dragon Age, jak jste si určitě všimli, tak jsem nastavil ten limit, že jedna epizoda, vždycky se ji snažím mít, aby byla 40-minutová, což by u někoho mohlo, což by jako mohlo vyvolávat pocit, že to je takový, že to je trošku záhul natočit třeba dvě epizody takhle vlastně denně, z těch 40 minut, že zrovna v Dragon Age by to bylo to, ale ono, jak tady je spoustu věcí, furt musíte běžet, furt můžete jít dopředu, kosit další parchanty, tak ono vás to krásně zaneprázdní a těch 40 minut uteče úplně skutečně rychle a tím, jak mě to ještě suprově baví, tak to vlastně utíká úplně suprově, což je pecka. To se mi jako vážně líbí a dostávám se do toho Inquisition s tím nahráváním. Jakožto Let's Play série jsem čekal, že to bude docela jakože hardcore, ale není to tak hrozný, spíš naopak, mě to vážně hodně baví to natáčet, takže to je super. No, ok, máme tábor, zbývají nám, tady dokonce jsou takhle ještě pak rifty a my musíme vlastně projít tudyma, takhle jsou tady jako cestičky klikatý, až vlastně semhle dolů, kde jsou ty inkviziční vojáci a kde bude i ten boss fight, ze kterého pokud vím padne nějaká gigantická dvouručka, takže Iron Bull bude mít zase nějakou novou hračku. Což je super, ty jeho možný hračky, ty mě vždycky rajcujou, jakožto kanarejku. Každopádně to bude teda pro dnešek všechno, doufám, že se vám tady ten díl líbil a tahle lokace, ta je fakt krásná, asi nemůžu pomoct. Je hnusná, ale ty vole, tmavý močály ještě takhle za deště do toho blesky, pecka, všude nemrtví. Jo, má to nádhernou atmosféru, to si musí nechat, takže tak. Jinak opravdu díky moc za podporu Dragon Age Inquisition série, moc si toho vážím, jsem, jak říkám, je mi jasný, že to není série pro každýho, ale jsem rád, že aspoň někdo to ocení a myslím si, že se na to dívá opravdu hodně z vás, za což vám moc děkuju, protože tohle je RPGčko jako řemen, který se objeví tak jednou za rok maximálně a
Prostě jednoduše by mi přišla jako by mi to přišlo jako obrovská škoda, kdyby to minulo můj kanál, takže proto tady jsem. Každopádně jako vždycky, díky moc za sledování, díky moc za vaše odběry a podporu mého kanálu. A pokud ještě nemáte odběr, tak bych za něj byl opravdu moc rád. Pokud chcete vidět celou tuhle sérii, tak ještě vpravo nahoře Dragon Age Inquisition playlist tlačítko, kde najdete všechny části hezky od začátku až do konce celou hru dohranou. A v popisku pod videem je odkaz na obchod, kde můžete pořídit trička s mýma motivama. Je to obrovská podpora. A může to být i dobrý dárek pro někoho, kdo mě třeba sleduje, nebo prostě já jdu pod stromek, takže díky moc za všechny objednávky, vážím si toho, tyhle finanční podpory. A v popisku je samozřejmě ještě i Facebook, kde vždycky dám informace, kdy vyjde nový díl, s čím můžete počítat, s čím můžete nepočítat a podobně. Prostě jednoduše komunikace s váma. Díky moc, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku kvanariec. No dobře, tak ne, tak hovado, protože nemáme rohy, což není vůbec cool. Ale uvidíme se u další části, kde proběhneme tohle a pak bychom šli teda na In Your Heart Shall Burn, který bude hodně drsnej, to vám můžu říct. Takže se uvidíme u další části a do té doby nazdar!